Petr Michnev dokázal v prvním kole porazit svého soupeře 6-4, 6-2. Tak jak vypadal zápas s vaším pohledem? Z mého pohledu to byl výborný zápas. No. Do letošního roku to byl asi nejlepší zápas, co jsem letos odehrál. Hrál jsem dobře od začátku. No a šel jsem do toho, jako nemůžu tomu sám moc uvěřit. No. Šel jsem do toho, že nemám fakt co ztratit a ono to nějak vyšlo. No. Hned v prvním kole jste dostal loňského vítěze. Co jste na ten los říkal před zápasem a jaké jsou vaše pocity teď? Já jsem byl rád za los. Já jsem si říkal, že si zahraju s frajerem, co hrál letos French Open, Wimbledon, že Kvaldy. Takže to je prostě pro mě svátek, takový zápas. Takže každý takový zápas dobrý. Jo. Jako ještě když jsem dokázal vyhrát, no, tak to je úplně paráda. No. No to vypadá na poměrně lehké vítězství, ale obzvlášť ten konec byl takový hodně nervózní. Ten poslední bod vám zabral minimálně 10 minut, tak co k tomu říct? Bylo to nervózní, bylo. Jak jsem říkal, no neměl jsem vůbec co ztratit, on je hodně lepší, že? Nebo žebříčkově, tak jsem si říkal, že to ani snad nemůže být pravda a trvalo mi to hrozně dlouho, než jsem to nějak doklepl. No. Měl jsem tam štěstí trošku teda ke konci. Pomalejší ruku jsem měl, ale naštěstí to tam spadlo. Před turnajem vám na světovém žebříčku patřila příčka číslo 538 a v deblu dokonce 401, takže pokud budete takhle pokračovat dál, tak jednoznačně dosáhnete svého životního maxima. Myslíte třeba na to trochu? Ne, tak na to vůbec nemyslím. To já hraju zápas od zápasu, snažím se zúročit to, co jsem natrénoval a to je vlastně a užít si ty zápasy postupně, no, každý míček hrát a nemyslet na nic kolem nejlépe. Co říct s tím dalším zápasům, co v nich bude důležité? Já doufám, že budu schopný hrát to, co trénuju, to, co mám natrénováno, že nebudu vymýšlet něco jiného, že budu prostě hrát svoji hru a jestli se vyhraje nebo prohraje, to už pak, to se uvidí. Dneska vás čeká ještě debl s Pavlem Nejedlým proti veleskušenému Janu Hernichovi a jeho mladšímu kolegu Zdeňku Kolářovi, tak co k tomu říct? No to je taky teda hrozně nepříjemný los, to bude. Ale docela se těším, myslím, že Pavel se těší, takže já myslím, že to bude dobrý deblík.